hovínko, hnědé a kulaté, vypadlo na svět, úplně vysmáté. Sedlo si do trávy hned vedle cesty, přitom si říkalo, já jsem tak šťastné. Hovínko, hovínko, no to je sranda, válí se na louce, jak medvídek panda. Když je mu horko, schová se pod trávu, aby co nejdéle tu dělalo parádu. A tak si tu leží, užívá paprsků, když přilétne moucha pro trochu pamlsku. Pomalu přistane, hezky si sedne, chtěla by obědvat, prý kolem jedné. Hovínko osloví